trenéry Petrem Klimešem, který tady právě klečí, a potom Lubošem Vojtou, který ho doprovází na start. Bude bojovat o svou první seniorskou medaili. Petr Klimeš ještě upravuje ty řemínky. Nasadí mu to ten řemínek na tretru, aby si potom mohl Robin Wagner sám dotáhnout ty tretry do tlaku, který je potřeba. Věřím, že s Lubošem Vojtou udělali všechno, velice dlouho se připravovali na soustředění v Grenčenu. No a je to úřadující evropský šampion 23 let, Robinovi je právě 23 let, tento titul má z roku 2013. Obhájil ho o rok později. Uvidíme, jak mu to bude tady. Stále tady 22-letý závodník, který si debut na velkém šampionátu odbyl v Paříži, v Yvelin, kde startoval právě na pevném kilometru. Start vypadá, že proběhl bez problémů. Zajel tam čas 1.01.976, stačilo to na 14. místo. Teď už uvidíme, jak se popere na 125 metrech první mezičas. Ta ztráta je hratelná, to je pořád kolem toho druhého místa. Tím to vypadá velmi dobře, Robin Wagner, který vyjíždí do prvního kola, ztráta necelé sekundy. Připomeňme, že druhé místo je někde kolem ztráty vteřiny a půl a Robin Wagner to zatím drží kolem toho druhého místa. Zatím stále druhé místo, perfektní, Robine, pojď. Vyjíždí tedy do posledního kola, třetí je Gregor Dreger, který zatím má... Zatím to vypadá výborně. 1.01.933. Myslím si, že tady je ten čas kolem 1.01.00. To skvělé, výborně. Robin Wagner ztrácí pouze sekundu a útočí na medaily. A tady se útočí na evropské stříbro, Robinovi malinko dochází, ale protože docházelo Jeffrey Moglandovi, myslím si, že to druhé místo vypadá, že se třese. Je to tak. Skvělé, pouze 7/10 ztráty a Robin Wagner útočí na první českou medaili na evropském šampionátu v Grenchenu. Konce kyslík. Mají připravený Holanďané. Ale perfektní výkon Robina Wagnera a věřme, že ta medaili vydrží. Poslední dva závodníci na startu. Jeffrey Hoogland, Robin Wagner a Maximilian Dorbach. Tady tedy 22-letý český reprezentant zazávodil naprosto skvěle. Na prvním kole šestý, pak třetí na pětistovce, na 750 se stále třetí a v cíli druhé místo, takže opravdu udržel tu rychlost po celý kilometr a překonal tedy Maxe Dorbacha. Perfektní výkon. Věřím, že tady už ta medaile cinkne dnes. Na